Dukovany. Vážení televizní diváci, v dnešním rozhovoru Britských listů máme Jana Haverkampa. Je to odborník organizace Greenpeace na etickou problematiku, jadernou problematiku, je to Holanďan. Pane Haverkampe, vy jste docela dobře seznámen se situací v České republice, jak víte, tak jako sice se například letos na podzim má v Glasgow konat velká schůze COP o globálním oteplování, ale myslím si, že v Česku se to nebere tak vážně. A kromě toho myslím si, že pan premiér Babiš a vůbec politikové kolem něho dávají veškerou budoucnost jaderné technologii. A teď samozřejmě se jedná o tom, jak modernizovat ty Dukovany. Povídejte, jaký máte na to názor a co byste doporučil České republice? No za prvé je to takhle, že ten oteplování je, myslím, největší problém, který jako svět momentálně máme. Už můžeme vidět všude na světě, jak to jsou výsledky tento oteplování. Vědecky už existuje konsenzus, že ta oteplování existuje a že je to s lidským důvodem. Tak to je důležitý, že něco budeme dělat a mám to dělat i hned. No, ale právě asi lidé jako pan premiér Babiš, a bohužel obávám se, že značná část Čechů řekne, no tak zavedeme všude, postavíme jaderné elektrárny a toto vyřeší, protože ty jsou protiuhlíkové. Takový daleký část už nemáme. No. Nové Dukovany by znamenalo nové blok v roku 2033. Tak to je nejrychlejší, ne? Když všechno jede, jak je to plánováno. Tak to je už pozdě. Už Česká republika má dělat věci dřív a rychleji. Já myslím, že Dukovaný 5 nikdy nebude. A důvod pro to je, že té řešení je moc drahý. Je dražší než ostatní řešení, které máme, které technicky už máme dneska. A nemyslím, že Česká republika bude najít financie na to, že můžou udělat ten projekt. My už viděli jsme to na Temelínu, který začínal jako projekt na 29 miliard korun, který končil na projekt za 110 miliard korun kvůli Mezinárodní energetické agenturu. A to jsou náklady, které Česká republika, které pro Česka jsou moc, moc drahé. Tak to já nevěřím, že Dukovany 5 se bude stavět. A kolik teda podle předpokladů České republiky si oni dnes myslí, že modernizace Dukovan nebo rozšíření Dukovan bude stát? A vy teda si myslíte, jestli to taky jako v případě toho Temelína stoupne z 30 na 110 nebo kolik to bylo, tak to by asi jako bylo dost nerealizovatelné, že jo? Takže kolik myslíte si, že ty Dukovany budou stát? Momentálně se nenechat stavět nové jedné elektráren za gigawatt pod 8 miliard euro. Tak 8 krát 25 korun, tak to je 200. Je to hodně dražší než Temelín a to je jenom jeden blok. Důvod na to je, že bezpečnostní kritérii jsou hodně silnější, než ty byly v 20. letech. Aha. A ty reaktory, které teďka vystavíme v Finsko nebo Francie, i v Arabské Emirátu, takové reaktory jsou hodně komplikovanější a jsou dražší. Mm-hmm.
Dobře, takže v některých zemích, jako ve Finsku, ve Spojených arabských emirátech, ve Francii, se ty jaderné reaktory staví. Tam to vy tady zatím teda argumentujete, že hlavním důvodem, proč se to teda v Čechách nepostaví, jsou ty peníze. Francie na to má, Finsko na to má, tam vám to nevadí? No, oni taky to nemají. Momentálně vidím, že firma EDF, což je ta firma, která vystaví ten reaktor Flamanville Francie, ale který také má část zodpovědnosti na ten reaktor Finsko, je před bankrotu. Francie momentálně má sdělit EDF, zkusí sdělit EDF jako firma, aby ten čas, který je zodpovědně pro distribuci elektrinu, nekrachuje pod zodpovědností na jaderní energetiku. Mm-hmm. Tak to není tak, že takové země na to mají. Mm-hmm. Oni mají velký problém s tím vysoké ceny na ty reaktory, které teďka stávají. Mm-hmm. To je stejně, tak EDF je také zodpovědný pro ten projekt v Spojených království. To znamená, že vidíme, že ten finanční tlak na korporaci, které s tím vyjádrují, že ten finanční tlak opravdu je problematický. To vidíme taky v Koreji, ale také v Spojených států, kde se vidíme, že Westinghouse například také krachoval pod dva projekty, které dělali tam v Vojchle a v Sommeru. Já myslím, že když ty velké firmy to už nemají, tak Česká republika to vůbec nemá. Takže váš hlavní argument, proč je výstavba nových Dukovan nerealizovatelná, je teda hlavně finanční, ale bych si myslel, že jako činitel Greenpeace budete mít problémy etické a hlavně také bezpečnostní asi, že? No ale ty bezpečnostní problémy, které vidíme, které pořád máme, překladají se také v cenu. Mm-hmm. Tak když já mluvím na cenu, na nákladu, je to konečně závěru. Bezpečnostní máme pořád problémy. Každý nový reaktor má ještě ten šanc, že krachuje. Na některý moment šanc je málej a je menší než například pro Temelín. Temelín je reaktor, já osobný od moje zkušenosti vím, že Temelín 1 není bezpečný reaktor. Kvůli problémy, které měli na výstavbu a svareční práce tam. Tak to jsou věci. Myslíte si, že vás přerušuje, že by se lidi v jižních Čechách měli bát, že to vybuchne? Já mám strach, že kdyby něco se stane v Temelínu, kvalitu není tak veliký, že můžeme počítat s tím, že problémy nebudou větší kvůli ten svareční problém. Mm-hmm. A to jsou problémy, které můžeme dostat na každý reaktor, také mm-hmm. na nové reaktory. Když já teďka vidím, jak Rusové pracují v Belaruš mm-hmm. na Astravcu, mm-hmm. Jak tam chybí dokumentaci, jak tam pracují ještě, řekneme, kreativní. Tam vidím, že ty způsob pracovat na takové komplikované technologie je ještě stejně než v 90. letech u Temelínu. A já mám problémy s tím, ano. To neřekne, že Temelín bude vybouchnout, nebo Dukovany 5 bude vybouchnout. Ale
To znamená, že ta šance existuje a že musíme se bránit proti ta šance. Musíme znišit ta riziko a to znamená, že bude to ještě dražší. Dobře, takže podle vás teda jaderná energetika není budoucnost. Jaká je ale teda alternativa, protože Česká republika žádné jiné zdroje nemá, vítr tam tolik není na ty větrníky a vůbec oni si myslí v České republice, že všechny ty ekologické obnovitelné zdroje jsou nepoužitelné a pořád se jedná, jako bychom byli na začátku 20. století, o tom plynovodu Nord Stream v době, kdy tedy se má omezovat, aspoň o tom se teda mluví v západní Evropě, že se má omezovat uhlíková ekonomika, do Čech poplyne plyn z Ruska, že jo? Takže to taky asi není žádné řešení. Jaké máte pro Českou republiku řešení? Co má dělat? Velký zajímavý je, že když vláda diskutovala nové strategie energetickou před pár lety, neakceptovali žádný scénario na základu obnovitelných zdrojů. Oni nechtěli to. To nerekne, že takové scénáře neexistovaly, takové scénáře existovaly, ale nechtěli to počítat. Když koukáme na ostatní světě, na Spojených království, na Německo, Francii a tak dále, vidíme, že rolu obnovitelných zdrojů je hodně větší než v Čechách. Česká republika má opravdu velký potenciál na obnovitelný zdrojů. Já myslím, že v Evropě některé, ne, v Evropě politiku, které se směruje na 100% obnovitelný systém v roku 2050, není jenom možná, ale já vím od té kalkulací modelový, že taky je nejlevnější. Tak my máme ten budoucnost, ten budoucní vize. Je to teda pravda, že když se na to dívá člověk, politiku, no? Ano, když se na to dívá člověk v zahraničí, tak mimo jiné teda ty náklady na obnovitelné zdroje energie jdou rapidně dolů a začíná to být o hodně levnější. To je ten váš ekonomický argument, dokonce i ekonomové to říkají, že to začíná být daleko levnější než prostě ta jaderná energie a vlastně i uhlíková ekonomika. A plyn. Zemní plyn také. Tak momentálně ceny na větrné energie, zemní větrné energie, tak ne na moře, jsou momentálně už níž než plynové elektrárny anebo uhlíkové elektrárny. Tak, ale pane Havrka, ta diskuze už bylo. Jak, ano, ale jak říkal Donald Trump, on ten vítr nefouká pořád a to slunce nesvítí taky pořád. Tady by byl asi problém s těmi bateriemi, že jo? A ty asi nejsou ještě úplně vyvinuty. Baterie jsou část řešení. Nejsou tak veliké, než některé lidi říkají, že mají být, ale jsou část. Vodíku je část řešení, taky ne tak veliké, jak některé lidi chtějí, nebo říkají, že by chtěli. To jsou všechno části ta celého systému, kterému musíme momentálně pracovat. Je to možné. Je to možná udělat na evropský úroveň, ne jako Česká republika sama. Samozřejmě znamená to také vývoj a dovoj elektriny do a z zemí. Ale to máme momentálně, máme to taky. Ten systém má se zlepšit a technicky to můžeme. Problém je jenom, že politický vůle chybí. Dobře, takže závěrem, pane Havrkampe, kdybyste to shrnul, co pro boha by měla Česká republika v této věci dělat? Několika větami. První krok by bylo, že ministerstvo průmyslu obchodu by měla nechat udělat také scénáři, který se směruje na 100% obnovitelný zdroj v Čechách v 2050. To je první krok. A od tento základ můžeme diskutovat dál,
Ale zkusit mluvit pořád na jádro, když víme, že je to moc dráhý a že na to nemáme, já myslím, že je to slepá ulici. Děkuji vám mnohokrát. Vážení televizní diváci, opravdu se necháme zbankrotovat výrobou nových Dukovan? Děkuji vám za pozornost. Nashledanou. Nashledanou.